Tak. Dobrý večer všem, kteří jste se už přihlásili, dobrý večer i těm, kteří neuslyšíte můj pozdrav, protože se přihlásíte později o pár minut. A dobrý večer všem, kteří sledují naše webináře ze záznamu. Musím říct, že těch je drtivá většina, protože a zároveň musím taky říct, že si vážím těch, kteří si udělají čas pro živé vysílání. Takže dneska bychom se měli věnovat kratoučce základní prezentaci. Využil jsem k tomu letáček, jenom ho krátce popíšeme. Já už jsem ho prezentoval asi, myslím, dohromady třikrát. Příští webinář představím úplně novou prezentaci, to se nechte překvapit. Potom bychom si řekli něco ze slov Anatolia Junického. Řekli bychom si, co to vůbec znamená duplikace, co to je duplikace a jaký to má význam. Nějaké novinky a pak se podíváme ještě na akci 1:90 step-up a na naše balíčky. Takže pomalu se přihlašují další, vítám všechny další, ano. Já bych jenom stručně zopakoval, které akce v České republice nás se ještě čekají. Takže 12.8. to je ve středu. Nás čeká přednáška v Praze na Smíchově v Impact Hubu. Je to Drtinová 557. Já to jenom připomínám, pozvánky máte a pozvánky ještě pošleme, dáme na Facebook samozřejmě. Takže od 18 hodin v Praze, zítra to bude se mnou. V 17.8. to je v pondělí, má webinář Jana Trčková. Držíme palce, bude se věnovat originální prezentaci z KV Capital na duplikaci. Pak má Ruda Vajko 19.8. to je středa webinář od 8 hodin. Následuje v Brně veřejná přednáška s inženýrkou Lidou Chramosilovou. Já tam budu nejspíš přítomen taky. To je od 17 hodin v Křenové ulici. Následuje webinář můj 24. zase od 8. Pak je přednáška v Trutnově 25. V Olomouci má Míra Kuchválek přednášku 26.8. v hotelu Flora. Takže vás všechny zvu od 18 hodin. A zavíráme naše veřejné vystoupení 27.8. v Hradci Králové na Riegerově náměstí. Hotel Černigov. Takže to jsou naše akce. Já bych chtěl tomu přidat ještě jednu akci, která se blíží. Bude to náš společný online maraton, kde vystoupí hlavní lídři České republiky, kteří nám všem řeknou něco o tom, co je přitáhlo k investování do Skyway, nebo čím je přitáhla myšlenka Skyway, myšlenka pana Anatolia Junického, myšlenka o záchraně planety, řekněme. Nechci předbíhat, tak jak nám to budou říkat jednotlivě. Někoho přitáhlo to, někdo má rád to, ten zas tohle, jak zpívá pan Verich. Takže na to se moc těším, bude to, čas ještě upřesníme a datum taky upřesníme, ale bude to kolem 20. Jo? Takže někde v druhé polovičce tohoto měsíce. Dále nás čeká příští měsíc naše konference, několikrát odkládaná. Víte, že ten koronavir napáchal kromě jiného taky odklad, několikanásobný odklad naší prezentace, naší konference. Takže se moc těším, já doufám, že už to ani nechci říkat, že prostě ten termín nic neohrozí. Bude to 6.9. ve 13 hodin začínáme, končíme v 18 přibližně a bude to v hotelu Fabrika v Humpolci.
Humpolec je, jak víte, uprostřed České republiky, takže si nikdo z nás nebude moc stěžovat, že to má daleko. Budeme to mít všichni spravedlivě, jak jsem říkal, v centru naší republiky a je to hlavně blízko dálnice, takže Pražáci, Brňáci to mají úplně, řekněme, nejjednodušší. Takže ještě jednou hotel Humpolec, začátek ve 13 hodin, 6.9. Moc se na všechny těším. Já chci trošku jenom malinko říct něco o hotelu Fabrika. Je to krásný, moderní, nádherný hotel. Mimochodem v Humpolci, jak víme, až přijedete na naši konferenci, udělejte si čas před nebo po, navštívte blízký parčík, ten je blízko od hotelu, řekněme 100 metrů, kde je památník pana Hliníka. Jak víte, Hliník se odstěhoval do Humpolce. To je filmovarečko, podejte mi pero, pro ty z vás, kteří teďka tápou a nevědí, kde jsem to vzal. Pak bych chtěl říct, já tohleto čtu ze zápisu z našeho leadershipu, z naší porady manažerů. Jsou tady pravidla pro webináře, to číst nebudu, ale chtěl bych vytáhnout z toho všeho, že máme k dispozici SV tokeny a každý má možnost na stránkách SVG.io nakupovat podíly SVG nebo tokeny SVG. Nakupují se přes kryptoměny, zatím máme vyzkoušen nákup přes aplikaci BitStock a funguje to velmi dobře. Společnost zatím prodejem SVG tokenu získala 217 tisíc dolarů. U téhle veličiny bych chtěl trošku se pozdržet. Víte, že SVG tokeny, to je základní, řekněme, platební systém nebo základní systém, který vyjadřuje hodnoty ve společnosti, ve skupině společností Skyway. A přes ty SVG tokeny se budou nakupovat SVX tokeny, to znamená tokeny, kterými se budou financovat adresní projekty. A pokud mluvíme o adresních projektech, tak uslyšíte to hlavně na konferenci, protože se blíží velmi, velmi lukrativní datum, ve kterém v podstatě předpokládáme razantní vstup na dopravní trh s naší technologií. Takže SVX tokeny, přes SVG tokeny se budou nakupovat SVX tokeny a SVX tokeny znamenají pro naši společnost, ty budou vyjadřovat prostě hodnotu adresních projektů. Takže všichni investoři, kteří budou investovat do adresních projektů, včetně samozřejmě investorů, kteří to zároveň budou realizovat, ty adresní projekty, tak si musí napřed nakoupit SVG tokeny a potom SVX tokeny přes ty SVG. Mimochodem SVG tokeny budou pak sloužit pro všechno, znamená třeba i pro nákup jízdenek a tak dále. Nebudu zde prozrazovat, protože to ještě není tak úplně ověřené, jakým způsobem se budou moct potom vyměňovat i podíly za SVG tokeny a uplatňovat i na trhu. Takže znovu opakuji, uplatňovat SVG tokeny na trhu lze už dnes, to znamená jak nakupovat, tak prodávat. Prodávat zatím regulovaně, to znamená řekněme 1,12 na měsíčně nebo 1,365 na denně se uvolňuje, takže každý měsíc se uvolní 1,12 na to znamená třeba za dva měsíce 1,24. Teda pardon, 2,12, takhle to řekněme. Omlouvám se za ten předchozí špatný výraz. Takže to jsou SVG tokeny, jak víte, naše společnost vstoupila v půlce roku na trh, na blockchain trh nebo kryptoměnový trh.
Zároveň musím říct, že celá společnost se nachází v digitálním prostředí, to znamená, že jak účtujeme v digitálním prostředí, tak i navrhujeme a projektujeme v digitálním prostředí. A samozřejmě, co se týče, je to spojené přímo s účetnictvím, tak vyjadřujeme hodnoty, jak jsem řekl, SVG tokenech. No, pojďme dál. Ještě tady se představím. Já se jmenuji Milan Trčka. Pracuji ve společnosti Skyward Community od září 2016. A od září s okolností se shoduje měsíc 2018. Jsem regionální kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert. Takže to ostatní si tady můžete ofotit nebo obsat. Budu rád, když mě, jsem rád, když mě voláte, jsem rád, když mě píšete na mail, jsem rád, když se ozýváte na Facebooku, když sdílíte a tak dále. Vidíte tady i naše stránky, které se mají být u toho Skyward Community. Takže to je mé představení. Pojďme se podívat kousiček dál. Vy víte, že máme řadu nástrojů, jak prezentovat technologii Skyway. Já bych tady chtěl jenom zmínit náš letáček, který se vejde každému do kapci. V jakékoliv kapci je to skládačka. Můžete ho mít sebou. Víte, že už jsem ho tady minimálně jednou, dvakrát, skoro třikrát prezentoval. Jednou mi ta prezentace zabrala hodinu skoro. Takže opravdu ten letáček obsahuje všechno, co potřebujeme. Máme tady celou řadu vozidel. Všechny vozidla, které jsou dneska vyvinuté, vyrobené, které jezdí zároveň a většina z nich je certifikována. Vidíte tady Unicont a tak dále, Unitrack, vysokorychlostní Unibus a tak dále, nebudu to jmenovat. Takže všechny vozidla, které jsme vyvinuli v podstatě za necelých 5 let, jsou tady. Krásně se o tom mluví. Je tady i lineární město, jsou tady výrobní závody, tady výrobní závod, jsou tady kancelářské prostory, vývojové středisko, je tady Marina Gorka, náš zkušební polygon je tady na několika obrázcích a je tady i inovační centrum v Šarže ve Spojených arabských emirátech, v jednom z emirátů Spojených arabských emirátů. Takže to je náš letáček, já se ještě podívám se ještě na druhou stranu. Vidíte tady právě certifikáty, první certifikáty na naší dopravu jsme dostali 20. prosince 2018. No a tady vidíte i motokolesa, vidíte strunou technologii, strunou technologii. Vidíte tady, že symboly, že naše technologie je energeticky zásobená z obnovitelných zdrojů, to znamená z větru a ze slunce. Vidíte tady 3 druhy tratí, které máme. Vidíte tady i spotřebu našich vozidel. Ten vysokorychlostní Unibus spotřebuje 5,6 litrů, pokud bychom to přepočítali na kapalné palivo, tu energii, kterou potřebuje k pohybu při té vysoké rychlosti, 5,6 litrů na 100 km, což je prostě nesrovnatelné, například vozidlo konvenční dopravní prostředek, který se na naší planetě používá k těmto vysokým rychlostem, je v podstatě jediné, je to Bugatti Veyron, ale ten spotřebuje až 600 litrů na 100 km při rychlosti něco přes 400 km za hodinu, on 500 km nevyvine. No a zároveň tady máme i spotřebu Unibusu, ta už je daleko příznivější, tam už se to pohybuje kolem 1,2 litrů na celý Unibus pro 14 osob, protože ta rychlost je tam 100 km, tam se nemusí překonávat tak vysoký aerodynamický odpor. Takže
Jak jsem říkal, máme tady všechno, máme tady výhody, znečištění životního prostředí, investiční náklady, provozní náklady a tak dále a tak dále. To je všechno, co jsem chtěl říct o základní prezentaci, protože dneska jsem se chtěl věnovat ještě trošku slovům pana Jimeckého a potom vám prozradím význam toho slova duplikace. Takže Anatol Jimecký nedávno se ve svých blocích vyjádřil například k pandemii. Co čeká svět? Dostal otázku, co čeká svět po a Skyway po pandemii. Co myslíte? Zkuste si na tu otázku sami odpovědět, ale je to v podstatě, jak tady pan Jimecký, teďka se budu držet hlavně slov pana Jimeckého, se kterými se velmi významně shoduji, když mluvím sám za sebe, tak říkám v podstatě to tež. Technosféra zabíjí biosféru. Náš průmysl prostě produkuje, a ten průmysl, do toho se počítá samozřejmě i doprava, která obrovskou měrou zamořuje naše ovzduší a v podstatě zabíjí biosféru a dorazit jí v uvozovkách, možná, že to je tady špatný překlad, to slovo se mi moc nelíbí, ale dorazit tu biosféru, to už prostě se chová jako, nebo se jeví jako realita. Víte, že ty prognozy, co týče například 15 000 vědců napsala planetě dopis naší civilizaci, nebo OSN zveřejnil zprávu, že máme 12 let na to, aby jsme něco zásadně změnili. Pan Jimecký říká, že koronavirus je jen jakési znamení, nic víc. On nás jenom upozornil, že je potřeba s něčím přestat. Takže, protože nepomáhá vyjádření OSN, nepomáhá varovný dopis, už druhý varovný dopis od 15 000 vědců naší planety, znáš všechny moudré a chytré hlavy, které na planetě jsou, drtivá většina z nich prostě ví, jaká nás čeká budoucnost, a oni nám to oznámili, ale málo kde se podle toho řídí. On vždycky tady mluví o tom, co jeho nastartovalo. Jeho nastartoval výbuch Černobylu, to, jak jsme si prostě začali vyrábět energii. Více jak 50% energie se stále vyrábí v tepelných elektrárnách, teď jsem trošku ukazoval do vzduchu, to znamená, že v těch tepelných elektrárnách nám ty vysoké komíny zamořují naše ovzduší. To je to CO2. Víte, že jenom v České republice spadne na každého z nás víc než 10 tun za rok. 10 tun za rok CO2, to je jenom jeden plyn, jeden z mnoha plynů, které musíme dýchat, ale nejenom to, nejenom, že dýcháme, oni spadnou do země, spadnou na zem a my je vypijeme s tou vodou, kterou pijeme a sníme s potravinami, které si pěstujeme pro vlastní obživu. No a co se týče jaderné energie, tam pan Jimecký tady připomíná výbuch Černobylu, já si myslím, že to nemusím komentovat. To území, které je zamořené Černobylem, jak se pan Jimecký tady vyjadřuje, nebudeme moci používat tisíce let. To území je prostě prázdné, není tam nic, jsou tam rozpadlé domy. Nedávno jsme viděli takové video z toho území, kde pan Jimecký se byl podívat ve své rodné vesnici, kde svůj dům už nenašel. Našel tam školu, do které chodil, ale v podstatě Je to ten impuls, který nastartoval jeho veškeré jeho aktivity k tomu, aby začal vyvíjet vesmírný program, to znamená, aby pomohl přenést ten nebezpečný průmysl do vesmíru. Já bych nerad tady používal ten špatný překlad. V těch některých překladech se používá slovo odpad.
a my z toho děláme odpadky. Ne, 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 to není odpad, to je prostě průmysl, který tady zamořuje svými odpady, ale to tím je řečeno ty splodiny, řekněme, z komínů a z výfuku a tak dále. Takže to není odpad. Ale tenhle ten průmysl pan Vinický chce přenést na oběžnou dráhu, kde jsou neomezené zdroje energie, samozřejmě obnovitelné zdroje energie a kde jsou také neomezené zdroje surovin. To je velmi důležité si uvědomit. Takže jsou tam suroviny, o kterých se nám tady na Zemi ani nezdá. Je tam možnost vyrábět ve vakuovém prostředí prostě výrobky, které taky, jak jsem říkal, tady na planetě se třeba vyrábět nedají nebo velmi složitě. Takže to je ze slov pana Vinického. Možná ještě ano. Ročně spálíme více než 2 miliardy tun paliva. A víte, že k tomu, aby to palivo hořelo, tak spálíme v atmosféře víc než 10 miliard tun kyslíku. A víte, že kyslík se podílí na tom našem ovzduší zhruba 20%, takže pětkrát tolik vzduchu, to znamená 50 miliard tun vzduchu spálí naše vozidla, naše automobily, spálí při tom, když nás někam převážejí. Já tady vždycky si vzpomenu na ty řidiče, kteří prostě zastaví, to tady vidím hodně i kolem domu, prostě ve městě, když prostě ty lidi zastavějí a sednou si, čekají na někoho a nechají motor puštěný, nebo dokonce si odběhnou k bankomatu a prostě nechají auto otevřený a motor puštěný. Já to prostě nechápu dneska, když máme stop-start systémy, kdy prostě na křižovatce nám to vypne motor, takhle se nám to je platný, když prostě to necháváme všude běžet. A to nejenom proto, aby šla klimatizace, ale prostě to nechám běžet, protože jsme líní ten klíček nebo ten knoflík prostě zmačknout. Takže taky bych tady ještě chtěl upozornit na to, čtu tady zápisy z těch videí Junického, pana Junického, že bych chtěl všem jako mnohokrát ve svých vystoupeních, ten mě vždycky opakuje, že chce poděkovat a vyjádřit vděčnost všem našim investorům, kteří to chápou a podporují podle svých sil a schopností. To znamená ty jeho aktivity, dnes už naše společné aktivity podporují nejenom proto, že nás všechny čeká velká odměna, podobně dividend nebo prudkého nárůstu našeho majetku, ale hlavně proto, že děláme všichni něco pro planetu. Co se týče koronaviru, tak tady pan Vinický upozorňuje na to, že skrze, pokud opravdu ty naši vládcové nejsou úplně hluší a slepí, tak skrze koronaviru, skrze tu pandemii a skrze tu, já znovu použiju slovo pandemie, která vznikla tou nedostatečnou imunitou naší planety, povrchu naší planety a tím pádem i imunity nás, lidí, tak zavnímají mocní tohoto světa a zamyslí se a zjistí, že je potřeba něco udělat, že je potřeba něco změnit. Takže bylo to varování pro odpovědné lidi, ale pro všechny z nás. Já vždycky si vzpomenu na to, když spousta lidí mává rukou, já s tím nic neudělám, já prostě nic nezměním, to ať změní někdo jiný. Ale víte co, změní tuhle situaci biznismeni,
Změní to lidé, kteří prostě vládnou na planetě penězi, kteří všechno, co dělají, dělají pro zisk. Oni zastaví výrobu třeba automobilů. Co myslíte? Nezmění to oni. A jsou to oni, kteří přes politik vládnou planetě. Jsou to oni, kteří ovládají politiky. Politici ve většině případů, já to řeknu slušně, jsou prostě ovlivnitelní, a nebudu to dál rozvádět, víte všichni, co tím myslím. Takže ještě znova slova pana Anatolie Nického. Pokud my nezareagujeme na tenhle ten první signál, který pan Anatolij avizoval už více než 30 let, že něco takového přijde, a já si asi velmi vážím prognóz pana Anatolie Nického. A například už minule jsem, když jsem prezentoval historii financování našeho projektu, tak jsem mluvil o tom, že pan Anatolij Nický už v 80. letech napsal knihu o kryptoměnách, o potřebě takovéhle měny tady na planetě. Takže jeho prognozy se v drtivé většině, nebo aspoň všechny, co já znám, se plní. A znova připomínám, pokud nedojde k pochopení téhle pandemie, tohoto varovného signálu, tak může přijít něco, co tady budu přímo citovat. Víte co, lidstvo je součástí biosféry. Malou součástí, ne tou nejdůležitější, ale pokud ta, teďka použiju svoje slova, pokud ta příroda, ona ta příroda to překoná, ale ona prostě vytěsní narušitele. Prostě to tak je. A jestliže, a teď budu citovat slovo pana Junického, jestliže tahle ta pandemie je neškodná bolístka, tak může přijít taková pandemie, která za měsíc zničí celou civilizaci. Prostě je potřeba, aby my všichni jsme na to reagovali. A začal jsem o tom, že všichni ukazují na odpovědné činitele naší planety, ale já jsem se jednou při jedné přednášce ptal, jsem měl přednášku ve škole, na střední škole, a ptal jsem se žáku, a co myslíte, když chcete změnit svět, co musíte udělat? A drtivá většina žáků, přihlásil se jeden a drtivá většina žáků s ním souhlasila, prostě když chci změnit svět, tak musím změnit sebe. V první řadě já sám sebe. Takže apeluju na vás, na všechny. Využijme třeba i tenhle webinář, protože budu mluvit o duplikaci za chvilku. Využijme tenhle webinář a všechno ostatní, všechny ty nástroje, které nám nabízí Skyway, to znamená investice, šíření myšlenek pana Anatolie Nického a další. Využijeme to k tomu, aby jsme pomohli naší planetě, aby jsme každý z nás prostě něco udělali. Ale já tady trošku házím hrách na zeď, protože všichni, kteří se na mě koukáte a budete koukat ze záznamu, tak všichni samozřejmě nějakým způsobem pomáháte minimálně svými vlastními investicemi. A nebo řada z vás i tím, že zvete další investory, a to je moc prospěšná, úspěšná zásluha, prospěšná činnost. Já bych ještě tady z toho letáčku chtěl poukázat na jednu věc, tady obrázek o tom, že jsme ve 14. etapě, to znamená v závěru, pak tady je pro vás dva řádky pro vaše jméno a je tady možnost spustit přes tenhle QR kód, spustit video, krátké prezentační video, takže opravdu ten letáček nemá chybu a prostě každý si z telefonu v kavárně nebo kdekoliv jste se svým potenciálním investorem, s někým, komu to chcete sdělit,
tak mu prostě to video pustíte a on v podstatě má kompletní, téměř kompletní, samozřejmě, že nikdy nebude mít kompletní přehled o tom, co technologie, strana technologie je. No, takže pojďme, já se podívám, kolik hodin máme, jsme v půlce, pojďme se ještě podívat na tu duplikaci. Tady to je prostě o tom, že když tady apeluju opravdu na každé, nejenom na ty z vás, kteří mám kolem sebe lidi, kteří přivedli dalších 300 investorů, a musím říct, že to není ojedinělý případ. Mám kolem sebe lidi, kteří přivedli 600, 800 investorů, kteří přivedli i tisíce investorů, třeba 3 až 4 tisíce investorů. Ale samozřejmě mám kolem sebe také lidi, kteří nepřivedli nikoho zatím. To není výtka, to vůbec není výtka, ale drtivá většina investorů někoho přivedla minimálně 2, 3 své příbuzné nebo sousedy. No, takže je to jenom o tom prostě mluvit o tom, co jsem já udělal, kam jsem si zainvestoval, co jsem udělal pro planetu. Jestli se to líbí mému sousedovi nebo ne, většinou tady bych chtěl doporučit každému, kdo není kovaný v prezentacích, aby nic nevysvětloval, aby prostě řekl, pojď se mnou, nebo pojďte, pane sousede, se mnou na některou prezentaci, nebo pojďte se sednout k některému webináři. A já bych moc rád znal váš názor na to, kam já jsem vlastně zainvestoval, co vy si o tom myslíte. Ale většinou ten váš soused, můžete být profesí, já nevím, teď mi napadá řezník, nebo prodavač, nebo nevím, nebo inženýr, nebo profesor na gymnázium, to je jedno, nebo chirurg, podobně, tak každý z vašich sousedů, z vašich známých vás prostě takhle zná. A když jim začnete vykládat o nové strunné technologii, tak vám prostě nebudou věřit. Prostě vás řadí do určité škatulky a pokud jim začnete něco vykládat, něco hlavně pro mnoho lidí to zní jako sci-fi, tak vám prostě nebudou věřit. Takže znova říkám, pozor na vlastní prezentace. Ti z vás, kteří v tom nejste kovaní, pozvěte vaše investory na naše veřejné prezentace nebo veřejné přednášky, nebo na webináře a tak dále. Takže řekněte to kolem sebe, řekněte, co jste udělali, kam jste si zainvestovali a vyprávějte jim svůj příběh o tom, co vás inspirovalo pro to, abyste zainvestovali do Skyway. Potom můžete pokračovat a o tom bude dnešní duplikace, dnešní i v dalších mých webinářích, o tom, jakým způsobem se to pak posouvá dál. Takže co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu samozřejmě kolektiv, nejenom, už jsem o tom trochu mluvil, pozvat je mezi ostatní investory, aby si promluvili mezi sebou navzájem, aby viděli, že nejsou sami a tak dále, a tak dále. A pojďme si teďka říct, těch 7 úloh sponzora, sponzor možná, že to je pro někoho ošklivé slovo, ale prostě pokud chci to brát vážně a pokud chci oslovit nejenom svoje dva sousedy a 4 vnuky, nebo prostě někoho v rodině, ale pokud chci tímhle způsobem participovat na tom, že budu šířit svoje myšlenky přes další investory a zvát další investory, tak pojďme si říct, jakým způsobem ta duplikace vlastně funguje, nebo jak se jí pomáhá. Protože když se vrátím zpátky, duplikace je vlastně o tom, že když já řeknu, že jsem si koupila pěkný botičky, jsem si zahrál na ženu, omlouvám se, nebo řeknu, že jsem si koupil pěkný auto, ale tak to samý udělá ten, který se rozhodne, že si to auto koupí taky. On o tom taky bude mluvit.
A ten další o tom taky bude mluvit. Možná to auto je velký sousto, ale botičky jsou, to je denní záležitost, denní spotřeby, takže to udělá ten další a další. A to je ta síla duplikace, mimochodem ta síla duplikace, my to všichni známe, se projevuje hlavně v rodinách, nebo tam, kde se projevuje poprvé, se je rodina, když prostě syn, dcera opisuje to, co vidí u svých rodičů. Prostě nikdo už to, nebo velká potíž to nějak potom v dalším životě zvrátit a nastavit nějaké jiné mantinely, protože to, co vidí u svých rodičů, tak prostě celý život prostě duplikuje, i když to je třeba špatná cesta nebo špatný návyk, tak prostě ta duplikace funguje, je to velmi silný motor pro to, aby jsme pokračovali v tom, co dělal můj tatínek, můj děda, praděda a tak dále. Aby jsme prostě pokračovali dál. Takže tady vidíte se úloh sponzora. Za prvé vytýčení cílu, já prostě musím mít cíl, za chvilku se o tom něco řekneme, pak si řekneme něco o jménem seznamu, to je, já doufám, že podívám se na čas, jo, tam bychom se mohli dostat, pak je plánování času, pozvání na schůzku, prodejní rozhovor, dosledování, argumentace. Musím říct, že těch 7 bodů není žádná dřina, ani není dřina se to naučit, ani není dřina prostě to aplikovat, mnoho lidí to nemá rádo, jenom proto, že to prostě nedělají, ale bez toho to prostě nefunguje. Prostě nefunguje. Pojďme se na některé ty body podívat. Takže vytýčení cíle. Proč je důležité mít svůj cíl? Co myslíte? Cíl je hybná síla života. Bez cíle jsme prostě... Já teďka budu možná trošku vulgární, ale kráva na pastvě nemá cíl. Kráva na pastvě žije ze dne na den, nebo prostě kompletní fauna, pokud nemluvím o lidech, žije bez cíle, ale my jsme lidé a my prostě ty cíle máme. A kdo ten cíl nemá, tak potom se značně přibližujeme k tomu, co jsem říkal před chvilkou, ale opravdu teďka se mě trefujte, nestřílejte po mně, myslím to s humorem. A prostě na tom gauči bez toho cíle prostě jsem nic. Jsem možná něco pro rodinu, protože přinesu nějakou výplatu, ale to je všechno. Takže ty cíle, a já si myslím, že každý z nás má nějaké cíle, máme přece nějakou dovolenou, nějaké dovolené, máme přece nějakou stavbu domu nebo koupě bytu a tak dále a tak dále. Ty cíle tam prostě každý máme, i když jsme na tom gauči se o těch cílích nejvíc přemýšlí. A tady je teďka otázka, jestli chci být zaměstnaný nebo si plnit sám svoje cíle, nebo jestli se nechám použít k plnění cílů jiných lidí. To je velmi důležité si uvědomit, protože dneska jsem zrovna slyšel na té naší poradě lídrů, že prostě já teď nebudu adresní, ale mluvil se tam o stádu ovcí. No, takže, a jestliže někdo se snaží z lidí udělat, nebo z lidstva udělat stádu ovcí, víme, jakým způsobem se to dělá různými způsoby, jak politikou, tak třeba farmaceutický průmysl, tak potravinářský průmysl prostě dělá z lidí toxikomany. Víte, že my za rok každý z nás sní asi 7 kilo různých éček a prostě toxických látek, nemluvím o tom, co nadýcháme a tak dále. Takže jestliže tady chodí kolem nás, nebo včetně nás, samý toxikomani, tak víte už, kam mířím. Prostě je potřeba se z toho vymanit, je potřeba říct takhle ne. Já si chci plnit svoje cíle a nechci být manipulovatelný, chci sloužit a nechci sloužit plnění cílu jiných lidí, nechci sloužit plnění cílu farmaceutického průmyslu, bohatnutí
prostě různých vrstev, kteří potom mají velký zájem, aby jsme zůstali u toho nemyšlení. A aby jsme pouštěli do nás ty všelky, přes ty všelké sdělovat, přes ty obrazovky, do nás pouštějí množství informací, skrz které vlastně nemáme čas myslet a nemáme čas se soustředit na naše cíle. Takže na to opravdu tohleto je velké téma, o tom bych mohl mluvit dlouze. Je potřeba si prostě volit své cíle, ale hlavně za těmi cíly jít neochvějně dopředu, tak jako pan Unický, když jsem nedávno v tom seriálku dvou webinářích mluvil o historii financování pana Unického, víte, že on sedmkrát spadnul úplně na dno. Minimálně jednou mu hrozila ztráta života, včetně jeho rodiny. To jsou hrozné situace a on se vždycky zvedl a vždycky se postavil na nohy a šel dál a prostě šel dál zase tím směrem, který si stanovil, pro který ho nastartoval vlastně ten Černobyl, to znamená záchranu planety. Bez toho, bez těch překážek, jak on sám říká, by se vlastně nezocelil a on dneska říká, že je vděčný za ty všechny překážky, které musel překonat, protože to byl pro něj motor, aby šel dál a dál. Pojďme, vyzývám vás všechny, pojďme se chovat stejně jako on, protože nedávno jsem slyšel, ale to není samozřejmě zdaleka poprvé, co jsem to slyšel, ale nedávno jsem to slyšel znovu, prostě šťastný je ten, kdo pracuje pro jiné. Šťastný je ten, kdo nemyslí na sebe, jenom na sebe. Takže pojďme se, ale samozřejmě vím, že všichni to se takhle chováte, tak jak říkám, takže to je jenom připomínka. Takže cíl musí být reálný, velký, měřitelný, časovaný, kontrolovatelný, má se konkrétní, napsaný a musí být váš. Nebudeme pracovat ze všech sil na sousedově domě. Napíšeme si ho, protože to je velice důležité si ho napsat. Víte, že například František Solár se mi moc líbí s tím, že svůj cíl má napsaný na lístečku, své cíl má napsaný na mém lístečku, nosí to stále u sebe v peněžence a viděl jsem ho už xkrát, když ho vytahuje a cituje tam a říká, které cíle už jsou splněné, které ještě ne. Cíl musí být konkrétní, takže musíme si říct, co konkrétně chceme dosáhnout, kontrolovatelný, takže máme kritéria, které máme ty schody, po kterých jdeme, nebo šprincle, příčky, a aby jsme věděli, že už jsme na páté příčce, aby jsme věděli, co už máme za sebou, co máme splněno, aby jsme si mohli reálně stanovovat prostě další cíle, protože víte, že cíl je cesta. Takže my musíme vědět, že prostě to odsejpá, že se nám to daří. To je velmi důležité, takže kontrolovatelné, časované. Musíme vědět, za jak dlouho tam chci být. Prostě nejde si dát cíl bez času. To prostě nefunguje. Jo? Jestliže si dám cíl bez času, no tak jako umřu a nesplním ho. Měřitelný, to je trošku jsem o tom mluvil při tom termínu konkrétní. Velký, pokud budeme mít malé cíle, budeme mít malé výsledky, jo, je to tady napsáno. Takže velké cíle, i když se nám nepodaří naplnit, ale my jsme se k tomu cíli přiblížili. Ono totiž nejde o to si stanovit malý cíl a dosáhnout ho, ale co potom? Jde o to si stanovit velký cíl, jak už jsem říkal, cíl je cesta. A prostě úspěšně jít tím směrem, za tím velkým cílem. A když budu mít jednu šprincli, druhou šprincli na tom žebříku nebo na těch schodech za sebou, tak to je ten úspěch. To je to, co mě motivuje. No, takže to je ta velikost. No a reálný, samozřejmě ten cíl nemůže být, nemůžu si přát, že prostě pojedu na dovolenou na Mars třeba.
Takže to je vytyčení cílů. A teďka je velmi důležitá věta. Cíl je tvůj šéf. Cíl je tvůj šéf. Řekni o něm svým nejbližším. Každý den na něj mysli a sleduj, jak jsi se k němu přiblížil, zda k němu jdeš se stejnou intenzitou jako na začátku. Velmi, velmi důležité je neochabovat a stále na něj myslet. Protože pokud ten cíl nebude můj šéf, tak já si vždycky řeknu, takhle každé ráno mávnu rukou. A co se stane, když ráno mávnu rukou? Ten den je pro mě ztracený, ale s největší pravděpodobností si to řeknu i druhý den. A co si řeknu večer, když usínám a řeknu si, co se mi dneska povedlo? Řeknu si nic? Co to bylo za den, když si večer řeknu nic? Ono, já musím říct, že i odpočinek je cesta k cíli, takže i když si řeknu, že jsem aktivně odpočíval, že jsem prostě vyšel na Sněžku, třeba vzpomněl na posledně s dcerou Terezu, když jsme byli na Sněžce, nebo minule jsme byli na Mísečkách, ve Špinu. Prostě i ten aktivní odpočinek, anebo i když jenom ležím na slunci a přijímám tu obrovskou, úžasnou energii, tak i to je cesta k cíli, ale nedělat nic, to je cesta do pekla. Cíl je tvůj šéf, napiš si ho teď hned. Malé cíle, to je prostě chudoba. Už jsem tady o tom mluvil. Takže neodpoutávej se nikdy od svých snů. Když zmizí, budeš dál existovat, ale přestaneš žít. Já si myslím, že tady je obrovský potenciál. V tom je obrovský potenciál, hlavně pro muže. Víte co, ženy mají péči o děti, péči o rodinu. A to je prostě obrovský cíl a to je prostě ta cesta k tomu cíli. Je už to naplnění, ale chlap, když nemá cíle, jenom přijímá to, jak ho žena obsluhuje, jak mu vaří a tak dále, a nosí domů jenom ty peníze. Já si myslím, že to, anebo třeba ani nenosí. Pozor, známe takové, jsou závislé na ženě, takže to si myslím, že pro chlapa, to je, pak přichází nemoci, pak prostě, pak se to všechno začne hroutit, ono to není hned, ono to je prostě, kolikrát to trvá desetiletí, ale prostě pokud ležím na gauči, to není pro chlapa to je smrt, prostě je to smrt. Jmenný seznam, kouknu na čas, výborně, tak ten jenom naťuknem, příště dokončíme. Jmenný seznam je v každém podnikání, to je tím nejdůležitějším, je odbyt, jsou klienti, jsou zákazníci. To je prostě všude. Když budu mít továrnu s 300 zaměstnanci nebo s 1000 zaměstnanci, to je úplně jedno, tak abych měl každý měsíc na výplaty, tak co musím mít? Musím mít odbyt, musím mít zákazníky. Je to samé v mém případě. Pokud chci zvát investory, tak já musím mít nějaký seznam. Ono, takhle si vycucat z prstu, to prostě není tak jednoduché, nebo prostě to nefunguje, pokud si ten seznam nenapíšu, pokud si neudělám třeba v telefonu u každého, koho chci oslovit značku a pak si přes tu značku prostě vyjedu nebo zobrazím na displeji, tak to prostě nefunguje. Jo, jedu do tohohle města a zobrazím si přes ten, tak jak to mám já, přes tu značku, ještě to město. A už vím, že v tom městě, když tam mám nějaké jednání, tak si tam můžu udělat ještě 2-3 schůzky. Takže jmenný seznam je velmi důležitý. Já jsem se kolikrát budil v noci, no ne tak úplně, já spím jako špalek, ale prostě před usnutím nebo ráno, jsem se byl, tak jsem si vzpomínal na jména, já jsem si hnedka šel po tom telefonu a hned jsem si ho tam označil, to jméno, protože pak už si na ně nespomenete, prostě vám to na paměti nevyplave, to prostě,
Prostě to je potřeba zapsat. Samozřejmě je spousta lidí, kteří si to musí zapsat. A já to podporuju, já to si vám zjednodušuju tím telefonem. Lepší je si to opravdu napsat na papír. To je to nejúžitečnější, co můžete udělat, protože už tím psaním se něco děje ve vašem podvědomí, v celém organismu. Takže jmenný seznam velmi důležité. Nespoléhat na to, že někoho potkám možná někdy. Každého uvaď na svůj seznam. Nedělej žádnou selekci, jestli se hodí nebo ne. Je téměř pravidlo, a to je prostě moje životní zkušenost, že ten, který se na první pohled jeví moc dobře jako budovatel sítě, je nejméně vhodný a naopak, prostě tichá voda břehy mele kolikrát, teďka použiju tenhle výraz, ale drtí většině. Já vám ukážu Mirka Hladiše. On asi zapomněl, že nemám vydělat, jenom řekl. Míro, já teď možná vysílám, já tě pak zavolám nebo zítra, jo? Měl se hezky, čau, čau. Tak jsem trošku propálil před váma. Takže, mimochodem, to je jeden z těch, kteří mají kolem sebe tisíce investorů, kteří pozvali tisíce investorů do financování technologie Skyway. Takže jmenný seznam a velmi důležité ho mít a ten jmenný seznam, prostě jak ho tvořit, to se dá vymyslet jakkoliv. Chodil jsem do školy, vzpomenu si, s kým jsem chodil do školy, do základní, střední školy, autoškoly, jiné školy, jakékoliv školy, nebo chodím s dětma do školy, prostě všude se potkám s lidmi, chodím, co tady mám třeba, jezdím na dovolené, sportuju, mám sousedy. Kde jsem byl včera, začni u těch nejbližších, rodina, to je největší oříšek, ale je to taky nejlepší trénink. Rodina, znovu opakuju, největší oříšek a nejlepší trénink. Jo, takže tam vám nikdo neublíží, takže trénujte si na rodině, protože rodina většinou, víte, co už Ježíš říkal, že... Aha, teď se přesně nespomenu. Teď se nespomínám na to, jak to Ježíš říkal, ale prostě on říkal, že v rodině není nikdo prorokem. A takhle. Takže ti nejbližší prostě vás berou úplně jinak, než jako investora, který je zve do úžasného investiční příležitosti. Úplně jinak vás berou. No ale pak jsou další, prostě potkám se s někým ve vlaku, v restauraci, na obědě, kdo máte oči a srdce otevřené, tak já se snažím mluvit s každým, s kým se potkám, tak úplně s každým samozřejmě ne, to nejde, ale když prostě mám chuť, tak se dám do řeči s cizím člověkem a mě to teda jako hodně baví tohle, protože většinou, v drtivé většině, ty lidi, které takhle oslovím, tak já samozřejmě oslovím s úsměvem a pochválím je za něco, co zrovna dělají, tak v drtivé většině případů já jsem asi jiný případ neměl, než ten, že oni byli rádi, byli spokojení a takhle jsme si třeba vyměnili vizitky, nebo jsme se jen tak prostě rozešli a pak se potkáme příště, už se zdravíme. Prostě potkáváme a mluvíme, jsme lidi. No, zapisuju, takže jméno, adresu, telefon, nějaké poznámky. To je důležité. Tam tyhle ty údaje mít, jenom jméno, protože asi pak vůbec nespomenu, kde jsem ho asi potkal, jestli jsem ho potkal nedovolený. Mám sice k němu telefon, ale za rok vůbec nevím, o koho jde a komu volám, jestli si s ním tykám nebo netykám, takže je potřeba i ta poznámka a odkud je, z kterého města, takže nějaký bližší určení. Pokud oslovíme 7 lidí, poslechne si nás třeba jenom 5. A z toho jeden vstoupí.
To Paretovo pravidlo znáte. Z těch, co vstoupí, asi 20% bude dobrých budovatelů sítě. Vždycky to je o 20%. Takže z toho vyplývá, že na 5 budovatelů sítě potřebuješ 25 spolupracovníků, potřebuješ 125 lidem vysvětlit obchod a 175 lidí oslovit. To jsou prostě, to je statistika, kterou nikdo z nás nezmění tím, že řekneme, to je blbost, ještě tohle je statistika, to je Paretovo pravidlo. Kdo to děláme s vážným úmyslem, tak prostě se do téhle statistiky minimálně vejdeme, ale jsou investoři, já jsem na začátku, jsem oslovoval své známé a oslovoval jsem, že jsem si vybíral ty známé, kterým jsem chtěl pomoct, ale doslovně. Já jsem neoslovoval svoje kolegy podnikatele, já jsem byl podnikatel, jsem v developerské aktivitě, já měl jsem makléřskou firmu. Já jsem většinou neoslovoval ty úspěšné, ale oslovoval jsem zpočátku lidi, kterým jsem chtěl pomoct. A já jsem měl 80% úspěšnost, ale znám, a tady jsem ho před chvilku ukazoval, jsou lidi, kteří mají 95% úspěšnost, nebo i vyšší. Takže, ale jak jsem říkal, minimálně 20%, to prostě tak je. Je to prostě statistika. Takže, jak říkám, můžeme to zpochybňovat, můžeme to cokoliv, ale pravda je taková, jak jsem teďka řekl, nebo prostě v té statistice. Co máme dál? Takže pokud si nepřipustíš výmluvy, a pokud naplníš těch 7 bodů sponzora, tak víš, že budeš úspěšný, bohatý, nezávislý, uznávaný člověk za 90 dní, nebo řekněme do roka, jestli je to expert, když to přeložím do naší terminologie Skyway. No a já bych, a jo, ještě tady mám něco ke jménům seznamu, ale tím bych skončil, protože pak chci ještě některé novinky, ale jenom opravdu některé. Každý má právo, aby se dozvěděl o tomto obchodě. Každý má právo a já mám mnoho případů, kdy mi můj známý se dostal u mě na řadu třeba za rok a do dneška mi minimálně prostě několik takovýchto známých pak vyčítá, že jsem jim to neřekl dřív. Jo? Že jsem to neřekl hned na začátku. Že musel je nakupovat už s daleko menším diskontem a daleko menší objem akcí, než kdybych jim to řekl hned. Jenomže ono to nejde říct hned všem. Že? To prostě to samozřejmě chápete a já jim to takhle nemůžu vysvětlovat, proč jsem je dal až do nějakého pořadí. Takže se to velmi, velmi pracně pak těm lidem vysvětluje. Když jim se vysvětlila, že ty jsi nebyl u mě na prvním místě, prostě jsi nebyl. To se jim říct nedá. Takže na to opravdu pozor. Každý má právo, aby se o tomto obchodě dozvěděl. A proč ne zrovna od tebe a ztratit nemáš co, můžeš jen získat. Znovu opakuju, ztratit nemáš co, můžeš jen získat. Co můžete ztratit, když někoho oslovíte a on řekne ne? Co se vám stane? Co se stane ve vesmíru? Nic. Nic nestratíme. Ale můžeme získat. Z 5 oslovených, 2 zainvestují. Máte k tomu nějaké výhrady? Máš k tomu nějaké výhrady? Je to jinak, než jsem říkal? Není to jinak. Není to jinak, protože pokud si myslíš, že to je jinak, tak to jsou jenom výmluvy. Tak se jich snaž zbavit, anebo prostě zůstaň v tom kontinentálu, nebo já nevím, kde seš. Tak, a příště si dáme, příště budeme pokračovat plánování času. Teďka bych se podíval na některé novinky. Pojďme si jenom zopakovat. Já tady musím říct jednu zásadní věc. Ono už to sice dneska tolik neplatí, ale jeden čas, jednu dobu, je to myslím 2 roky zpátky, řekněme roka půl zpátky, to byl prostě hon na novinky. Doslova hon na novinky. A jestli nám neřekneš novinku, tak prostě si nás zklamal, ale řekněte mi,
Řekněte mě, kde se ty novinky mají pořád brát. Tak víme, že se staví takováhle trasa, se staví v Marina Gorce, v našem polygonu blízko Bělorusko, blízko Minsku, se staví tato těžká nákladní trať, téměř totožná s tím, co tady ukazuju, to znamená Šarže, v jednom z Emirátů, Spojených arabských Emirátů. V Šarži se staví 2,5 kilometrová těžká nákladní trať pro Unikonty s nosností 55 tun. A vidíte, že díky že i přes koronavir a díky akci, kterou jsme nastartovali na konci května, říkám to ano, na konci května, v druhé polovice května, akce 1 ku 100, Step Up, která pak pokračovala do konce července a nyní pokračuje už s diskontem 1 ku 90, tak přišlo tak mohutné financování, že se podařilo ve velmi, velmi krátké době tady postavit v podstatě podpěry, tak jak to tady vidíte, na té 2,5 kilometrové trati. Když se přesuneme v duchu, a tak ty obrázky teďka nemáme, na tu první trať, která se stavila v Emirátech, tam byly dvě podpěry, slovy dvě podpěry a dvě kotevní stanice. Ale ta se stavila skoro rok. Takže pojďte si srovnat to tempo, když tohleto tady máme za měsíc. Za měsíc tady máme to hlavní hotové. Budují se kotevní stanice, jsou hotové podpěry, teďka přijde co? Teďka se budou vypínat struny a budou se zavěšovat unikonty. Takže to je prostě úžasné tempo. Tady vidíte, že když je dostatečné financování, tak se vše prostě daří. A víte, že jediná etapa v našem business plánu, těch 15 etap, jak říkal pan Vínský, tady na tom místě, nám to řekl, tak on jde vzadu, že jediná etapa se nevyfinancovala kompletně podle business plánu. Vždycky se podařilo ušetřit, naplnily se práce, prostě udělaly se práce, které byly stanovené, ale za nižší finanční prostředky. Ale to znamená, že to déle trvalo. Ale když pracujete s nižšími financemi, tak prostě to nejde tak rychle. Takže v našem společném zájmu je, co myslíte, co je v našem společném zájmu? V našem společném zájmu je, aby to tady prostě šlo co nejrychleji. To znamená, jde o financování. A co to pro nás znamená? Pojďte pozvat další a další investory. Pojďte naplnit těch 7 úloh sponzora. Nemluvím o tom prostě jen tak do vzduchu nebo do větru, nebo jenom protože zrovna nemám co dělat, ale mluvím o tom proto, že každý z nás má tu možnost. Každý z nás má konce minimálně, já jsem měl 50, jinak jsem měl 60 lidí, na 50, jinak takových 60 nejbližších a kolem 200 lidí, které známe. Prostě. Každý z nás, a nemusím se na to zaměřovat, že každý z nás to prostě může posunout dál tu myšlenku. Každý z nás. Já vím, že každý na to nemá. To prostě vím, ale upřímně řečeno, děti, my jsme tvorové, kteří mají chuť se sdílet, kteří mají prostě už ta ústa myšlenky a kteří mají chuť komunikovat. Takže o čem mám komunikovat? O počasí? Nebo o politice? Nebo o čem budu mluvit, když se potkám s někým, koho znám? A nebo o něčem, co může zachránit planetu? Nebo o něčem, co dá další generaci budoucnost? Co vrátí budoucnost našim dětem? Já vím, že se spousta lidí trefuje do Grety Thunbergové. Ona možná se tak jako divně tváří při svých vystoupeních, ale upřímně řečeno, kdo z těch kritiků
dělá alespoň to, co dělá ona, že upozorňuje na to, co nám hrozí. Kdo z těch kritiků dělá alespoň to, co dělá ona? A nebo prostě další aktivisté, já nevím, Steven Seagal, měli jsme ho na našem zkušebním poligonu. Kdo z těch kritiků, kteří kritizují prostě ekologii, kdo z těch kritiků dělá aspoň to, co dělá Steven Seagal? A já se vůbec nebudu ptát na to, kdo z těch kritiků, teďka znova opakuju, že nemluvím o vás, a kdo z těch kritiků, kteří kritizují, dělá alespoň setinu toho, co dělá pan Vinický. Takže já tady to mám dost živě v hlavě, protože z jedné nebo z jednou konferenci jsem měl naštěstí jenom ojedinělou kritiku, to znamená slovy dva kritiky, ale mě to dost rozrušuje i dnes, protože to hlavní, co začím jdeme my všichni, to hlavní, začím jde pan Vinický, prostě nemá právo nikdo kritizovat. Nemá. Takže to je... Já se ještě podívám, co tady mám. Vidíte, že se posouvají práce, vidíte, že náš ekodům je osazen zelení. Není to úplně novinka, já jsem novinku řekl třeba s tím, co se týče SVG tokenu. Řeknu ještě, že 20. září bude online vysílání ze Šarže. Víc o tom nevím, teď to ze mě nevypáčíte. Já se budu snažit samozřejmě tam letět, protože mám i prostě k tomu důvody. Nebudu to teďka, možná, že vám to je to trošku na díl, možná, že vám to v příštím webináři rozkryju. Ale uslyšíme v každém případě něco, co nás všechny posune a něco velmi zajímavého. Pokud tam budete mít možnost také letět, tak samozřejmě velmi rád se s dalšími investory spojím. Já nevím, jestli vůbec to půjde, jestli to bude možné, jestli bude možné se dostat na naše staveniště. To teďka opravdu nevím, vám neřeknu, ale prostě uvidíme. Uvidíme. Takže teď koukám na hodiny, máme už trošku překročena. Já bych chtěl ještě jednu věc. Pardon, to už tady mám na příště. Jednu věc, a to je to, co tady vidíte. To znamená akce Step Up 1:90 nebo 1:50. Nezapomeňte, prosím, že akce končí, že se blíží konec tohoto měsíce, ale blíží, ne, ještě neblíží konec, omlouvám, je 10., ale prostě se blíží konec celé akce. A pamatujeme si z minula, když končila akce 1:100, ty poslední dny, to bylo prostě, to bylo famózní, z určitého pohledu to bylo nádherné, ale z jiného pohledu to bylo strašné, protože toho bylo tolik práce, tolik investorů, to třeba ani nestihli potom včas zainvestovat. Víte co, za 10 minut 11, protože u nás to bylo 11, moskevského času 12, to prostě bylo velmi, velmi vypjaté prostředí nebo termín, takže nenechte se to na poslední chvíli, ale hlavně využijte to. Využijte to dnes, využijte to zítra. Víte, jak to je, už jsem tady o tom dneska mluvil, jestliže řeknu dneska ne, tak to řeknu zítra to samý. Proč ne, když o tom přemýšlím opravdu vážně, tak proč to neudělám dneska? Co můžeš udělat ti dnes, neodkládej na zítře. Jak jsem si vzpomněl přísloví někde ze školy, když jsem byl malý, tak jsem ho tohle přísloví poslouchal. Co můžeš udělat ti dnes, neodkládej na zítře. Protože tím odkládáním získám co? Tím odkládáním nezískám vůbec nic. Vůbec nic. Jenom to mám v hlavě a jenom pořád o tom musím přemýšlet a jenom pořád stále
stále prostě tím jsem zatížen. Takže všechny zvu do akce 1:90, do akce Step Up, všichni vás zvu, využijte to, řekněte to kolem sebe. Ono získat za $1 $90, já si myslím, že při tom riziku, které už tady je, když před rokem řekl Vladimír Maslov, že riziko zainvestovat do Skyway, před rokem zainvestovat do Skyway je riziko, je takové riziko, které je podobné riziku, když vyjedu se svým osobním autem na dálnici. No, to bylo před rokem. A jaké to je riziko dnes? A mám takovéhle riziko na riziko a mám možnost investovat 1:90. 1:90. Já bych tímhle tím jsem rozloučil, dneska nebo promiňte žádnou tabulku, žádný ty výnosy, možné výnosy. Nebudu upozorňovat ani na Google, ani na další firmy, které dopřáli svým akcionářům vlastně zbohatnout. Už si to samozřejmě, mám to, jednak na to nemám čas a nechci to pokaždé zmiňovat, ale znova jen opakuju, 1:90. 1:90, zkuste s tímhle jít spát, zkuste se s tímhle probudit, pokud to neuděláte ještě dneska, zkuste se s tím probudit a řekněte to sousedovi. Řekněte to tetě Anče, řekněte to, já nevím komu, řekněte to svým spolužákovi, zavolejte mu, hele, Pepo, já ti chci něco říct, já ti musím něco říct, já ti to musím říct. Já to musím říct všem. Musím to říct všem, s tímhle bych se s vámi chtěl rozloučit. Moc děkuji za účast, děkuji vám všem, děkuji za dnešní krásný den, který byl završený tím, že jsem na vás mohl mluvit. Přeju vám krásný zbytek večera a těším se, že se uvidíme. Naschledanou, dobrou noc.